Gamer.cz a dneska je tu první tutoriál, jak vytvořit intro v Camtasia Studio 7, jde to i v 8, ale v Camtasia Studio 8 mi nejde dát do intra hudba. Takže jdeme na to. My si teda dáme sem. Já vám ještě teda ukážu asi. Stránku, přes kterou si stahuju ty pozadí, dá se říct, nebo ty animace. Jinak ty intra máte tadyhle, library. A tadyhle máte jen pár jich, jo. V Camtasia Studio 8 jich je o hodně víc. Jo, třeba tohleto, ani nevím, co to je. Jsem to neviděl ani. Se můžeme podívat. No, to je docela pěkný, ale já mám vybraný o hodně lepší. Jinak, takže tady máme ty, takže tady si dáme přidané, takhle. No a tahle stránka bude v popisku videa. Teda možná. Ale snad jo. No a ten se vlastně vybírají všelijaký intro, třeba tohle je pěkný. Teda ne, ale tohle co se mi hrozně líbí. Jestli to kliknete, omlouvám se za menší lagy, no, menší zase zrovna nejsou, ale točil jsem přes Bandicam a přes něj mám ještě větší lagy než přes tohle, přes Hypercam. No a tady si můžete pustit to intro. No takhle, tak to zase stopnem. Tady download Windows Media File a nebo download QuickTime File. Lepší je download Windows Media File. Je to první. Co si stáhnete? Se to stáhne. Já to asi střihnu. Zpět. Vlastně mám to stáhlý. Stačí vlastně vy se mu pak dáte akorát sem na plochu, já už to tady mám. Doufám, že si vyberete taky to intro, co jsem si vybral já. Jestli ne, nevadí. Jinak takže dáme. To zmenšíme. Dáme sem to intro. Pak ho dáme. Jejda. Jo. Nejlepší je si dát. Ne, myslím, že to byl tenhle ten. Jo. 1280x720 je to YouTube HD. Je to nejlepší. Si dáte OK. Tak. Pak si tam ještě dáte hudbu. Odkaz na tu hudbu, kde jsem ji stáhnul, tam bude taky v popisku videa. Vidíš, to jsou logy. Takhle. Tu přetáhneme sem.
Bude moc dlouhá a takže to dáme na full screen. A jejda, zase tyhle lagy. To já nesnáším. Krátký střih. Tak jsem zpět. Jste tady. Takhle zvětším. Takhle. Tak. Ten to zkrátím. Aha, ještě kousek. Jo, tak a teď konc. Aby jsme to pozadí neměli takhle malý, jo, tak si to tadyhle takhle. Takhle by to mohlo být, no. A vždycky dávám. Kliknu na to. Na tohleto Apple Smart Focus to Clip. A dám ne. Tak a teď dáme zase klipy. To sem. A jejda, s tím bude trošku práce. Tak, jsem zpět. Tak. A asi si to pustíme. Takže dáme Clouds. Máte tady všelijaký, no a tyhle si můžete si brát takhle kulatý, nebo šipka. Takhle dvou šipky, nebo ovál, jako to, nebo možná, že tohle by bylo i ne, tak to ne. No. Tohle to vždycky si dám teda. To třeba sem. Tady si dám fill, no border. No a máme to tady. Takhle a třeba, no. Tady si zvětšíme na 72. Takhle. Dáme tam asi tohle, co to tam dáme. Nechceme 72. Dáme tam třeba, já mám rád modrou i zelenou, ale do tohohle se zelená nehodí, takže mám modrou tady v tom. A dáme si tam třeba Larry CZ. Dáme a ještě tady to musíme zvětšit takhle, ještě tak. Dáme to sem, třeba, můžete to dát sem, kamkoliv. Prostě kamkoliv to chcete dát. A to vždycky mám dát takové prostřed někde, zhruba. Ale to je Add Cloud. Tak a máme tu další. A tam třeba dáme uvádí, dáme to třeba
zase na to takhle. Jak to chcete, jo? Zase to můžete dát kam chcete. Uvádí. Zase dáte takhle. Další tuto hry. Takhle to dáme sem zase. Ježišmarja. Já jsem tady trošku udělal blbě. Tak to jen teďko budeme zmenšovat. Ať se nám to vůbec vejde jakoby do toho intra, nebo jak bych to řekl. TT do toho. No, intra. No, nějaký lagy. Tak a tam teď dáme takhle. A můžeme to teď to asi dáme, pošoupneme to sem. Trošku to zvětšíme. Teď máme místo. Tak to zvětším. Ještě bych to si měl zkrátit. Trošku. Tak, to byste měli a teď už můžeme mít takhle a pustíme si to. Tak, omlouvám se, nějak prostě. No, tak to asi bude všechno. Jo, ještě tadyhle musíte, dá se říct, spojit ty videa. Takže to si dáte Produce and Share, a tady dáte Produce and Share, znova. Tady si to dáte
nejlepší asi do HDčka. Další, tady si pojmenujete, jak to chcete, jak třeba třeba tutoriál. Téhle si dáte, kam to chcete uložit to intro. A jejda. Tak, já se to asi dám vždycky na plochu. Takže na plochu. A uložit. A dát dokončit. A vlastně teď se vám to video rendruje. To, no, spíš intro. Spíš bych měl říct teda intro, no. No a vlastně, já nevím, jak se to dlouho bude rendrovat chvíli. No a teda to je asi všechno a budu možná, asi budu pravděpodobně točit Counter-Strike 1.6, ale nevím. A já se a teda nezapomeňte dát like, odběr a nedávajte dislike. A zatím čaues.